Druhý kvalifikační workout na Big Summer Games je workout na čas. Workout má 7-minutový time cap a střídají se v něm dva cviky. Row a deadlift. 500 metrů veslování pro muže a 450 metrů veslování pro ženy. U deadliftu se postupně zvyšuje počet opakování i naložená váha. Oficiální popis a standardy cviků i pro ostatní kategorie najdete ke stažení na našem webu, kde si můžete stáhnout i scorekartu. Před workoutem doporučujeme prostudovat rulebook. Pro natočení videa můžete zvolit aplikaci Whatproof. Registrace a kvalifikace končí 10. června ve 23.59. Tento termín je zároveň i posledním dnem pro nahrání kvalifikačního videa do našeho systému WhatComp. Užijte si workout, všem držíme palce!